Takže čuste frajeři, já vás lituji mýho novýho let's playe na hru Ark Survival Evolved. Tady tu hru jsem chtěl natočit už děsně dlouho, ale neměl jsem na to počítač prostě. Ta grafika není úplně libová, ale podle mě se to dá. A napište, jestli byste chtěli pokračování. No a můžeme se vrhnout do hry. Hnedka na začátek jsme dali nový level. Takže to se bude nám hodit. Tady to nepotřebujeme. Dáme si do váhy. Přidáme si sekeru a oštěp. Co tady děláš? Parasaurolophusy. Takže co nám chybí? Kámen. Tak už nám kámen nechybí. No a doufám, že se tady ta série se bude líbit, protože mě osobně tady ta hra celkem dost baví. Takže bych byl rád, kdyby bavila i vás. Tak. To je náš první nástroj. A mě se z nějakého důvodu... nechce načíst. Takže se s tím trošku poštěluju a za chvíli se k vám vrátím. Tak a teď už to půjde? Jo. A všechny ostatní půjdou taky. Takže to je super. Dali jsme další level, ten si dáme do stameny. A přidáme si pár oblečení. A v tady týře je fakt hodně dinosaurů. Je to vlastně o tom, že tady si ochočujete dinosaury, používáte je k tomu, abyste vlastně mohli dělat další věci s nima. No a je to podle mě fakt fajn hra. Zrovna tady vidíme Triceratopse. Toho mám zrovna rád, tak se podíváme, co je to za level. Já mám nastavený celkem malý. 11 a 10. Tak to je v pohodě, dáme si do života. A začneme si přidávat věci na dům. A mohli bychom se tady někdy brzo uzabydlet. Každopádně, jo, aby se měli mít věci už na sekeru. Což taky máme. Takže to je super. Takže tak. A musíme najít nějakou kůži. Takže budeme nuceni zabít tady toho doda. Oh. Nice. No, kompici. Ne, vy potvory, to určitě. Se mnou si nebudete zahrávat, je vám to jasný? No, ale oni mi celkem dávají. Tak vypadni. Vás dva si vytěžím. Tak. Dodo, proč běžíš se mnou? Co děláš? Tak. Po případě bych taky zkusil do Arku ještě nainstalovat nějaké mody. Modifikační balíčky. Takže pokud se vám takový návrh líbí, tak taky určitě napište do komentářů. No a... asi bychom si měli udělat prak, takže já se podívám, jestli máme všechno, co potřebujeme. Ještě natěžím pár kamenů.
Jinak možná ještě bude vycházet série z arku na serveru, ale to nevím. No, ale každopádně potřebujeme fiber, který získáme z tady těch keříků pomocí klávesy E. A my už máme dostatek, takže si uděláme trak a rukavice. Tady ty borůvky, no bobule, nepotřebuju. Takže vyhodím. No a máme prak. Takže už, o co vám jde? Takže už půjdeme ochočit nějakého toho parasaura. Pokud teda bude level, který by... Dilophosaurus. Tak pojď. Spí? Je? Jo, dobrý, že bude spát. Určitě je další. Ne, není. To se mi asi zdálo. A já bych si ho možná celkem ochočil, co? Asi jo, no. Takže mu dáme maso. Jelikož je to masožravec. O, tak to bylo rychlý. Já prvního pojmenuju Dinkdy. A ostatní názvy pro moje dinosaury pište do komentářů. A co je tady ten Parasaurus za level? To trojka. Kde jsi, Dinkdy? Takže potřebuju, aby si na něj nezaútočil a jo, tady. Pasivní. Tak a jdeme na něj. Pojď. Stůj. Ježiš, tady ty parasauři vždycky, to je taky otrava. Stůj. Já ti říkám stůj. Ne, nechoď do vody. Nechoď do vody. Nechoď do vody. Ty poslouchej mě. Já jste srandu. Co děláš, parasaure? Přemýšlej trochu. Tamhle vidím na dalším břehu dalšího Dilophosaura. A on se mi ztrácí. Jo. Už ho tam zabije nějaký ryby. Takže. Já si tady musím něco otestovat. Takže tamhle jsem viděl, je další Parasaurus. Tak toho pak taky, když tak ještě zkusím, ale já chci zkusit jednu věc. V tady té oblasti se spomenuje Baryonyx, takže doufám, že tady nebude. Rychle, rychle, rychle. Ne, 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 ne. Na něj. Zničí ho. Jo. Ne, počkej, já jsem agresivní. Nebuď agresivní. To jsem... jsem zpět. A...
Není to Baryonyx, doufám. Doufám, že ne. Dinky dal level. Takže mu přidám do životu. A za chvíli už bychom tam mohli ukončit, co myslíte? Já myslím, že asi jo. No ale každopádně bych si asi ještě udělal nějaký platformy, aby jsme mohli se nějak základně ubydlet. Takže si natěžím potřebný materiál. A bude to v pohodě. Dobrý, Dinky je tady. Toho fibru budeme potřebovat fakt hodně. To je fakt důležitý materiál v tady té hře. Tak. Takže. Kolik jich můžu udělat? Uděláme ještě 3. A základnu postavíme napředu ostrova. Takže se tady přehodím. To teďka bohužel chytat nemůžu. Dole jsme level, tak to si dám do váhy. A přidám si narkotika. A doorframe a dveře. Tak jdeme. Není to ten Parasaurus, co utíkal před náma? Nevím, no. Každopádně tady ten díl už je fakt dlouhý, takže za chvíli to fakt ukončíme. Jenom se tady ještě postavíme ty plošiny. Úplně se mi nelíbí, že tam ta želva v té vodě je mrtvá. Úplně nevím, no. Tam budou asi piraně, co? No, podívám se. Nejsou tady piraně. No, nevím, no. Každopádně my si teďka jdeme postavit tady ty naše platformy. Dinky D ho tady nechám zaparkovanýho. Tak. No a my se s váma společně s mým Dinkrym loučíme. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte nahodit like, odběr, komentář a taky si nezapomeňte dát zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové video z toho kanálu. Já se s vámi loučím a zatím čusté. Frajeři.